Pozná učitel, když mu žák dá práci, kterou vygenerovala umělá inteligence? No někteří učitelé suverénně říkají, že to vždycky poznají. Myslím si, že to je spíš taková iluze a často to ale poznat není. Ale zase to není nic nového. Pokud se to dítě bude jako hodně tomu věnovat, dá hodně energie do toho, aby ten dotaz do té umělé inteligence byl takový sofistikovaný, aby mu to prostě zkrátka jako fungovalo dobře, tak je to to samé, jako když třeba ukradne někde nějakou seminární práci, kterou už někdo udělal, ale třeba to nějak přepíše nebo parafrázuje. No a je otázka, jestli když tomu to dítě dá takovouhle péči, tak do jaké míry je to podvod a do jaké míry jsme třeba splnili ten cíl. Vždycky je důležité vědět, co je naším cílem. Jestli tím cílem je, aby děti dostali za něco známku, anebo aby se něco naučili.